Biče. Ahoj. Čau. Čau. Ahoj. Jsi můj čuníku, no pojď sem, pojď. A tohle je zázračný Ford. Ukaž mu, jak si lehne. Honem. Honem. Forde, klekni, ne. Smahni. Nesměl se, jo, blbče, a ty taky, jo. Dobré, ale to dobré snímá. Každá ten má vysoký uhel poměru. Cože to? Aha, to jsou naše, kurva, to mám prst. To jsou naše roštěndy. A tady je další, ten se jmenuje magnézium. Aha, to je napadení, vidíte to? Pojď, pojď. Dobré.